Desítky dobrovolníků z na odpadky se vydali zatočit s nepořádkem ve třech lokalitách města. Chomutované se již tradičně zúčastňují celorepublikové akce Ukliďme Česko. V Chomutově jsme letos zorganizovali dvě oficiální místa, jedno takové, kde spolupracujeme, jedno je Bezručová údolí, jedno je tady u točny trolejbusů za poliklinikou a jedno je zadní vchod u na korbě nákladních dodávek technických služeb, které svážily naplněné pytle, končily nejčastěji petlahve, kusy skla, pneumatiky či roztrhané hadry. Oproti Loňsku velmi ubylo se injekčních i někčních stříkaček, zatímco Loni z okolí cyklostezky u zooparku zmizelo zhruba 800 kg odpadků, letos jich dobrovolníci na třech místech se přes téměř 2,5 tuny. Když jsme objevili i boty, disketu z roku 95, a nějakou klávesnici myš. Do křovin na stráně i paloučky se vydali jak zástupci vedení města, tak i skauti, rodiny s dětmi a dokonce i skupinka malých dětiček z klokánku nebo děvčat z výchovného ústavu místo. Přijeli jsme, protože vedeme naše děti k aby měli přírodu rádi. A tuhle tu akci jsme si našli na internetových stránkách, že to město Chomutov pořádá a velice rádi se zúčastníme, protože to sami nemáme rádi, když jsou odpadky v lese. My jsme z Chomutovského klokánku přišli jsme pomoc uklidit na pořádek, který se nám tady nelíbí. Technické služby svezly z různých částí města přes 5,5 tuny odpadu nazbíraného dobrovolníky.